Dobrý den. Já bych měl na začátek zdůvodnit, proč tady stojím. Já nepatřím mezi takové ty kongresové řečníky, ale na rozdíl od pana ředitele se s paní Mazdačovou neznáme, ale představil jsem si takovou věc, když jsem si to přečetl. Já už mám za sebou taky pár organizování takových podobných akcí a teď jsem si představil, že paní doktorka odmítá desítky žádostivých řečníků a připadalo mě to tak strašně absurdní, že jsem si říkal, musíme si pomáhat. Takže z toho důvodu jsem tady, protože jsem si dokázal představit, že tady moc lidí nebude a jak je vidět, tak jsem se asi moc nespletl. Takže to je důvod, proč tady stojím. Když tady bylo řečeno, že ta svitavská zdravka je maličká, tak já můžu říct, že my jsme takřka v mínusu, protože já jsem ředitelem základní a malotřídní školy, teda základní a mateřské školy v Koclířově, kousíček od Svitav, a kapacita naší školy je 40 dětí, máme jich 39, takže jsme skoro zaplněni a jsme dvojtřídka. Takže jako to je úplně jiná situace. A co se týká složení pedagogického sboru, tak kdybych řekl, že jsem nejmladší, to byste mi asi nevěřili, ale fakt je, že jako kdybychom neměli mladou vychovatelku, asi 35 letou, tak už ten věkový průměr jde hrubě přes 50. Takže tam se to odvíjí od toho, jak ti lidé přijmou nové technologie. To je naprosto jasný. Vy, co jste kapánek starší, tak určitě znáte takový ty schovývavý usměvý dětí. U mě už vnoučat, když dědeček má prašit s mobilem vozem nebo kopat do počítače a oni pak přijdou a takhle udělají a usmějou se na vás a jdou si zase hrát nebo to. Takže jako z tohohle důvodu to bylo takové docela problematické, protože na té naší škole peníze nejsou, na těch lešničky v školách, tam už vyřazujeme počítače, který tam máme asi 12 let a počítáme, jestli se nám něco podaří koupit dalšího. Zatím to nevypadá, takže je to docela bída. Takže proto, když byla ta výzva toho interesu, tak jsme si říkali, to je bezvadná nabídka, tak jdeme určitě do toho. Rozhodně toho nelitujeme. Díky tomu jsme byli schopni zasytilat celou naši velikánskou školu. Takže to je na rozdíl, když si vemete, tak kolika školám, co tady jste, se to podařilo. Takže já si myslím, že my jsme úplně the best. Máme teda ve všech třídách Wi-Fi, máme ve všech učebnách máme Chromecast, takže vlastně my jsme úplně špičková škola na úžasný úrovni a musí se nám pracovat úplně nádherně, aspoň doufám. Já bych chtěl taky poděkovat, zaznělo to tady všem, kteří jako se toho účastnili, kteří nám pomáhali, protože ti mentoři, kteří byli u nás, ty byli naprosto skvělí. Ti byli bezvadní a jako kdykoliv jsem na něco zapomněl, tak mě vždycky někdo z vás zatelefonoval a hezky jsme si popovídali. Takže to bylo opravdu příjemné a já jsem rád, že jsme se toho zúčastnili. Ale aby to všechno nebylo jen chválení, protože ono kritizovat se taky musí a ono je to někdy lepší, když vás někdo zkritizuje, tak samozřejmě to, co tady zaznělo, pod to bych se pod všechno podepsal. To jsou vlastně věci, které jako asi vadily všem, protože ten boj s těmi předpisy a to je strašlivý, takže s tím se nedá nic dělat. Ale já osobně, protože jsem vlastně skoro 40 let elementarista, tak mě vadila dost silně jedna věc, co se týká webinářů, a to je jazyková úroveň těch řečníků. To bylo strašné. To jsem se přiznám, že jsem chvílema i vypínal a šel jsem pryč, protože jako špatný koncovky, podstatný jmen, podmiňovací způsob, to je to, co já do těch dětí rvu, a teď jsem to tam slyšel a musel jsem odcházet pryč.
Takže, ale to je taková věc, to jsou mladí lidi a jestliže chtějí v takových věcech pokračovat, tak tohle by si měli tak trošičku vzít srdci, protože ten jazykový projev je potřeba trošičku vylepšovat. Takže to je takováhle věc. A pak jsem chvílema u těch webinářů, se přiznám, moc nechápal, proč tam byla puštěná kamera, protože jsem si říkal, když tomu řečníkovi vidím jen ucho, tak proč to má puštěný? Protože opravdu chvílema tam bylo ucho, vlasů a já se rád jen dívám z očí do očí, takže to si myslím, že taky je. A to jsou technicky, prosím vás, to jsou technicky nedostatky. Ale když jsem se rozhodl něco kritizovat, tak bych měl jít i do svířat. A přiznám se k jedné věci, která byla pro mě nakonec velice zajímavá. Já z gruntu od blání nesnáším dotazníky. Takových nás je asi hodně. Ale já za ten věk, za ty roky jsem si k tomu vytvořil takový blahý, příznivý vztah. Takže ty dotazníky neprožívám, ale tak odpovídám tak, jak si myslím, jak by to mělo být. A teďka Interes poslal dva dotazníky. Vyplnil jsem jeden, vyplnil jsem druhý, odentroval jsem. A teď se mě to vrátilo zpátky červeně. A tam bylo, můžete zdůvodnit, proč je na tom vaše škola po 11 měsících než na začátku. A já jsem na to koukal a říkal jsem si, kdybych jim napsal, že nevím, co jsem tam psal, tak to bych byl opravdu za blbce. Takže jsem tam napsal, bylo to zdůvodněno, nebo je to vlivem špatného odhadu vedoucího pracovníka úrovně jeho zaměstnanců. Takže takhle jsem to tam odpověděl a nakonec mě přišel mail, že můj dotazník byl vzorově vyplněný, protože nikdo tak otevřeně neodpovídal jako já. Takže já vám za to děkuju. A když tady pan ředitel zmiňoval spolupráci se zahraničím, nebo to, tak já vám taky jednu takovou čerstvou zkušenost. Díky jinému grantu jsem byl na jazykovém kurzu teďka a tam jsme každý den měli heslo dne. A já bych dnešní den taky nazval takovým heslem. Tam jeden den byl Life's too short. A já si myslím, že jako každý den by se trošku nezasmějí, když bychom měli pracovat. A to je pro nás ztracený. Život je opravdu hodně krátkej, takže si to užívejme a mějte se.